A já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A lidi dneska, kdo má rád zombíky, tak tohle není teda zombie escape, ale je to ohledně toho, že my vlastně utíkáme z metra, kde se rozšířila nákaza, což je úplně pecka. Jo. Já mám ráda, strašně ráda zombíky a úplně apokalypsy a tak, chápeme se. Takže utíkáme prostě před zombíkama v metru a nevím, co nás čeká. Jo, bude to šílený. Takže asi tak. My se do toho rovnou vrhneme. Tady máme naše eskalátory, které jsou opět, teda, oh můj bože, tady jsou fakt zombíci. No, tam nahoře byl policajt právě. A oni který tam nezavřel. Právě, oni tam právě říkali, že nás na ní musí zavřít kvůli tomu, že by se jinak infekce rozšířila, takže musíme přežít. No dobře, takže Makina už nepřežila. Už jsem nepřežila, už jsem se stala zombíkem. Už na prvním věci si umřela. To není vtipný. Pardon, ale bylo to vtipný, že ty ses mi smál, že jsem hned umřela na té další, nebo na první věci a vlastně ty jsi umřel dvakrát na té první věci. Pardon, ale tak to je hrozně široký. Dobrý, jsem tady. Jo, široký, dobře. A tamhle máme další zombíky. Půjdu i přes ventilačku. Jo, tam se dostaneme, tam se lidi dostaneme. Jo, a počkej, musíme se dostat přes tyhle ty tikety. Evidentně to tady tudy nejde, takže my musíme tu ventilačkou. Teďka jsem to chtěla říct, proč tam jdeš, když určitě to nejde. Já bych... To je hnus. Dobře, myslela jsem si původně, že do toho nesmíme šlapnout, jinak se nás to jako taky nakazí, že jo? Jo, a pozor na něj. On má umí lézt po těch, po stěnách. Po stěnách, ano, ano. To je velmi zajímavá schopnost. Jo. Dobrý. Fuj. Jako je to fakt hnus. O, pozor. Teda, v realitě bych to určitě nechtěla zažít, ale bylo by to hustý, ale nechtěla bych to zažít, jsme chápeme se. Jsme teď někde v nějaký jako rozvodně elektrický. Asi jo. Asi jo. Bylo by to fakt kruto přísný. Jak mě víc dostává to, jak furt neustále slyšíš, jak tady někdo střílí po nich. Jo jo, a slyšíš pod, i vlastně... Pod náma! Jo jo jo, a slyšíš... Chodí přímo po tobě, jo, jakoby. Jo! A slyšíš i řvaní těch zombíků, nevím, jestli to slyšíte jo, vy. Jo, já jo, slyším. Teda. Divný. Ale dobrý, oh. Tohle tady máme za sebou. Teďka to... No, tohle tam se dostaneme, pozor, tady... O! O! Dobře, vidíš, počkej, to musíme. Už jsme teda u metra a tady někoho už žerou. Tady už, jasný, tady se už prostě pouštějí hlava, nehlava, prostě, chápete to? Prostě zombík se blíží, nevím, jestli jsou pomalý nebo rychlý, jo, ale prostě po vás to skočí. Teda je, jsou rychlí. Víte, co je nejvtipnější? No. Jak, počkej, jak Makina tady prostě opakle stojí, oni tam prostě jako žerou, úplně v pohodě, že jo? Uděláme si fotku. Jo. Ne, takhle bych asi nechtěla dopadnout. Proč ne? Teda nechtěla bych dopadnout tím, že si to fotím ani tím, že by mě žrali. Ano, Vendo opět umřel. Už seš jak tady tyhle ty dva týpci, co se tady rozložili. No, oni se rozložili jen díky tomu, že oni odtrhali ty jejich části těla. Jasný, a tady máme... My tam, jo, budeme muset jít. Jsme v metru. Jakože... Metru. V tom prostředku, jo, myslíš metro. Myslíš ve vlaku? Jo, ano, metrové vlako. Vlako? Vlak. Co? Metrové vlako. No. Takže ve vlaku. Víte, co myslím, jsme jo, jednoduše. Pojď, je. A opět tady jste měli známku toho, že Venda umřel. Vyšel hlava nehlava středem, prostě lidi, vy mě nezajímáte, já jsem ten top a prostě uhněte. Jo, a umřel jsem ale ve vlaku. Tady se mu to jako nevyplatilo, protože tak trochu, jak se strkal, tak s tím, jak strkal, tak víš, spadnul. Tady byl chaos hrozný, vidíš, jaký je chaos tady? Prostě... Ne, ten chaos si teďka vlastně vytvořil jenom ty, protože se stlačil dopředu. Jsem měl hroznou tlačenici tady. Takže bych řekla, že Venda by asi moc nepřežil nějak extra dlouho. Za prvý by panikařil a za druhý prostě, jak by panikařil, tak by ho ostatní lidi úplně nesnášeli, kdyby byl nějaký tý skupince. A oni ty kufry jsou moc malý. A myslel by vlastně sám za sebe a jenom na sebe vlastně dobrý, by myslel. Hele, jsem tady, dobrý den. No, myslím si, že jsme si velice moc dobře vylíčili to, jak by se Venda zachoval. Ano. Doufám, že to v životě nezažiju, ale musíte být připravený úplně na všechno. Navíc všimli jste si, že pokolikátý Venda už umřel, to by ani nestálo za to, že bychom ho museli zachraňovat. To maňuš, to, že byste to dělali
kdyby spadnul, jo, tak ví to, už jsi šťastný, už tě mají, takže čau. Ty zmetku. Takže něco takovýho. Dobře, vypadá to, že tady asi musíme jít po nouzovém schodišti. Dobře, je. Takže pozor. Prostě Vendo, ty jsi šťastný, ty asi jako nepřeži. Žiješ. Sorry, lidi, jestli jsi mám teďko odbouchli uši, ale je to se nějak srandu. Okej. takže to, znáte takový ty scénky, jo, z těch filmů, jak prostě, no, většinou tady ještě zábradlí, jo, chápeme se. Jo. Si ho představte, a prostě ty zombíci, když jsou teda rychlí, jo, tak úplně se tady úplně tlačejí za váma, úplně jako střemhlav prostě běžejí za váma a úplně tam dělají takový ty, jak se to řekne, takový ty tlačenice, no. Taková tlačenka. Tlačenka. že už prostě jdou sami jakoby přes sebe. A tady většinou tyhle ty dveře, jestli, škoda, už jsem myslela, že vyjdeme třeba na střeše nějakýho baráku, že jo, tak bychom je jako měli zabarikádovat, logicky. No jasně, no. Čekej, schválně, kde teda, jo? Ale očividně ty zombíci vlastně nemusí chodit za náma, můžou jít normálně po týhle ty dráze, jsem chtěla říct, jo, ale to očividně taky zabíjí. Dobře. Hele, vlez do toho vlaku a běž do toho černího. Počkej, jak do toho mám vlíst? Těma dveřmama. A mě to nešlo. Já jsem vlezl do dveří. A mě, jo, ty jsi šel s těma, já jsem šla jinýma dveřmama. No. Já jsem šla právě jako ze zadu. Aha. No, prostě by mohli jít jenom vlastně tím tunelem a jste taky jako v loji, že jo, tunely, ty do těch taky v životě nechoďte, kdyby se to jednou stalo. Ty jsou úplně nejhorší. Teďka jo. Jsme jeli v Praze tím tunelem, co je v Praze, chápeme se. A normálně úplně jsem to viděla v živých barvách, no. Já jsem, nevím, proč jsem teďko chtěl to, že jsem čekal, že úplně makina řekne, no my jsme teď jeli v Praze tunelem, ale byli tam zombíci, no. Ty vogo, ani já jsem to čekal úplně. Houby, jako tam prostě se nemůžete dostat jinam. A ještě si vemte, že tam je úplně černo. No. Čuž na to, on ho rozpůlil. Hlavu. Jasně, že najednou ničeho nic, prostě už jako se to ničí, jako jo, prostě, jo. Že jsme nabourali, chápem se. Jo. Uj, jako tady. Jaj, vidíš ho? Fuj, to jako je fakt nechutný. Láva. Je fakt. Láva. Já, protože ty ve, kdo tam dělá takhle debilní schod, nebo ten, chápeme se. Musíme tudy. Stranou. Ne, mohlo se i tam tudy, jenom jsme si nevšimli, že to jde hned dolů. Pojď, Maki, uděláme si fotku. Stůjte jakhle. Počkej. Můžeš. Takhle, hezky. A jaj, no tak to je nádhera. Většina prostě zombíků většinou takhle taky i vypadá, že jo? Chci říct, že většina... Většinou my takhle po ránu vypadáme, cože? Jo, to taky. Jo! Ty mu takhle skočíš do pusy, jo? A já jsem tam, jako mě to neportlo. Jak to? No mě to... Až teďka. Já jsem byla za jeho hlavou. Co? Ale on sežral celý jedno metro, celý jeden vagon. Tak očividně, proč jsem jako umřela? Nevím. Všimněte si, já tam byla, já jsem nemohla umřít. Já teď taky umřel. Dobře, sežral teda vagon, to musí být velmi ultra obří, Hlava? Ne, jako žaludek. Zombík, obecně zombík, to bude nějaký mutant, bych řekla. Jo. Ježíšek, já nesnáším, jak vždycky v těch escape-ček, jak se vždycky vlezete do nějakého zvířete, nebo člověka, můžete si všimnout, teďka jsem celá červená, jo? Takový Někto. Morbidní trošku. Víte, že jsi červená? No, od toho, jak tady je všude červená v tom Robloxu, tak jsem to měla v ksichtě. Jo, takhle, a já, že když tvoje postavička je v pohodě. Ne. Můžeš mi sakra říct, po čem to sakra polezem? Na 100% to je zase vyber si cestu, že jo, ale jako po to lezem? Trošku to spíš vypadá, jak kdyby v těle měl kábly. Co? No jako, že jsi žral jako kabely. Jo takhle, já myslím, že jiný kabel, to je jedno. No, nebudem to rozpitvávat, že... Asi vím, na co naráží, protože teďka jsme se koukali na jeden seriál a tam mluvili o káblu. O pokládání káblu. Takže, jasný. No, Vendo, vyber tady. Si. Vybral jsem si cestu, vybral jsem si kabel a jdu. Dobrý. Okay. Oh. Mě to opět neportlo, jo, až teďka.
Já to opět jenom prošla. Teďka jsme se dostali teda kam? Jako? Vypadá to, že jsme se dostali skrze kabelovou díru. No. Do jeskyně. Do jeskyně. A přes jeskyně se nejspíš asi dostaneme konečně ven? Jo, my jsme se dostali znova do metra. Jo, aha. Oh, pozor, tady jsou zombíci, kteří lezou po stěnách dokonce. Aha, aha. Takže počkám teda na makinu, než má to přeskáče. No, já jsem tam totiž spadla. Jasně. No fakt. Jo, já v pohodě, já tě vidím teďko, jak tam skáčeš, hopsáš hezky. Hopsáš? No, vidím tě, no. Jak dajíček, hop. Dobře. Vidíš je? To je, kdyby jim urvali nohy. Zmutovaný jsou zase, vidíš je? Ne, to je, kdyby jim, představ si, urvou jim půlku těla, takže nohy, no, jeho, no. Spodní část těla, a nejednou jim vystřikne ta krev. A střeva, ale už to není jako červený, protože jsou už nakažený, tak už je to zelený. Vystříkla jim zeleň. No to je jedno. Dobře, no. Ty to úplně kazíš. Dostali jsme se ven. Dobře, tady máme takovou tu osudovou lavičku, kdy jste si vlastně uvědomili, že stejnak jednou umřete. Dobře. Máme si vzít auto, pozor. Hustý, počkej, ha. Dej mi auto. Hele, kára. Počkej. Jo, ty fakt má jede, je. Maky, proč jsem dal asi 100 000 teďko kotrmelců? Tady je ruka. Jak jsi na tom ty? Mě srazila ruka. Dobře. Já takhle spíš doprava, jeď radši doprava než doleva. Jo, dal jsem teďko. Dobrý. Jseš dole nebo ne? Protože tam jsou dva zombíci. Takže pozor, ať tě nedostanou, jo? Jo. A zase tam je ruka. Ty vogo, já tady úplně lítám. No, ty vogo. Nedrž to dopředu, má prostě to nech, jo? Jenže mě to začalo dělat kotrmace, jak jsem šla dolů. Chápu. Ne, nechápeš. Jak to, že ne? Kdo seš, Václav? Co? A jinak to už je konec tady. Jo. Takže to hezky maky, dojeď. Budu ti důvěřovat. No to bych radši nedělala. Jo, radši ne, no. Počkej, tak teďka už teda jedu pomalu. Aha. Brzdíme, jo, takhle si užijeme cestu. Takhle brzdí, ano, krása, jedeme. Jedu, teďka doprava a teďka doleva, okolo nož. Tak prý ne. Nožky, já jsem se ho nedotkla. Nedotkla. Tak ještě jeden pokus. A pak na to kašlu. Ty vogo, nedotkla jsem se, kašlu na to, je to konec. Labu na to, Vašku. Dobře. Já jsem se jen nedotkla a prostě ruka byla ještě půl metru nade mnou a i tak mě to sejmulo. Trapárna. Takže na to kašlu. Už je to konec, jo? Jo. OK, doufám, že se vám to líbilo, moje vyprávění ze zombie apokalypsy a co máte dělat. No nic, my se uvidíme do příště, takže se mějte krásně a čus. Čus. A puste si nějaký zombie film.